Tak čus lidi, tady zase Jirka. Jsme a Jirka? Tady s Jirkou. A kde se Jirku nacházíme? V kině. A na čem? Na CineTube 2018. No. Vánoční akce. A tady jsme si koupili Ataka. Tady Atak? Pohoda? Potom mám fotku s ním. Takže pak vydáme video z Santibu. Dám vám do popisku link všech youtuberů, co tu jsou. Za nejfejkovou tračku udělali 300. Jo, do prdele. Za blí si na YouTube tračku udělali 200. Prdele, vole. Já jsem jenom 100. Je v píči, vole. Jo, do píči. Sedni si už, vole, do píči, vole, já tě usadím sám. Zmrdě, vole. O! Já nemůžu najít ten posraný telefon. Pozdrav. Čau. Čekej. Kámo, já to budu točit, vole. Kámo, čo? Pojď sám vedle mě, vole. To je kokot, vole. Ona! Lidi! Plakáty trošku špinavé, to počkej. Lidi, ohlásíme s vám poslední YouTube.